Takže čau lidi, tady Zaki a vítám vás u speciálu za 100 odběratelů. Jedno velký wow a děkuji. Vážně moc si toho cením si toho a nemůžu tomu uvěřit, že mě ženete každým lajkem do další tvorby, každým pozitivním komentářem, ne hejty, ale komentářem a nutíte mě pokračovat ve videích. Každé video má do týdne přes nějakých 90 zhlédnutí, přes 8 lajků. Je to úplně neskutečné. Já doufám, že toto není poslední hranice, kterou překonáme a že to překonáme i 200 odběratelů a že to čím dál víc poroste. Tohle je speciál, což je děkovačka a sestřih. My se za chvíli pustíme na sestřih. Já vám jedním slovem děkuju. A teď už tady vlastně bude ten sestřih. Takže tady ho máte od začátku mé tvorby. Takže jdeme. Škoda vedle. On nám hodil normálně diamanty. Ty vogo. Já nevím, k čemu nám to bude, ale... Nebo spíš proč nám to házel, ale to nevadí, je to pro nás lepší. Ale já se nechci kamarádit, já chci vyhrát. Jo, je po něm, já jsem to vyhrál, já jsem nesmíme spadnout. Už tady skoro jsme, pojďme. Jo. A... Jo, spad. On se jde stavit do středu, takhle... To je to, vidíme, v klidu. Když máme ten minut a je po něm. Ono vám se zapí koudlo. Diamantový peněz! To jsem ještě neměl. Já fakt děkuji, to se jen tak nepovede. To bylo hodně o štěstí. A tu je odměna Smiley. Dostali jsme diamant, který nevím, k čemu nám bude. A tímto bych toto video chtěl ukončit. Doufám vypracovaní, což se Rubinovi moc nelíbí. Teď jdeme dát kliky. Pořádně, pojď. 1, 2, 3. Musíme... Tak a teď jdeme těžit. Písek. Těžíme. Už jsme měli tady k meduze, jak tam Rubin vzadu plave. A už zvládáme kliky na jedné ruce, což je super. Mám z toho videa a doufám, že se vám bude líbit. Takže jen jsem ještě chtěla říct, že Minecraft mi moc nejde a... Ale jde. Nejde. To nesnímá zvuk. Tak prostě nahraju písničku a k tomu to dám. Je to písnička z tady k tohohle levelu. Takže čau lidi, tady Zaki a je to další video. A jelikož většinou velký úspěch má Minecraft Story Mode, tak jsem se pro vás rozhodl připravit 3. díl. Jestli dáme 10 lajků, nebo až tam bude 10 lajků, tak bude pokračování. Protože se vám tenhle díl líbí, tak ho i já rád točím. Pojď, lež za mnou. Spadni. A jo, dobrý. Dolů. Proč tady dáváš ty bloky té hliny? Já jsem to neznala, protože jsem se pokoušela. Ne, já jsem spadl. Ne. Proč furt někam chodíš? Já ti tady zastavím cestu. Aha, já jsem si myslela, že jsem si zastavila sama, tak to je ještě dobrý. Nemlať mě. No nic. Zase blok hlíny, nedávej to sem, ti říkám. S tebou se nedá točit. Gratuluji k úspěšnému konci mapy. Já jsem kulička a žeru jiný kuličky. Žeru, ham. Ne, sežrala mě kulička.
to dokážem. Možná ne teď, možná ne dnes, ale za pár let. Ten úspěch a máme tady zase tabulku. Ještě se nemůžeme přidat další schopnosti a půjdeme asi zase na misi. To zní dobře, já vím, ale no jo. Zombie, tsunami, takže se můžeme na to vrhnout. Někteří z vás možná říkají, ale Zaki, teď je pondělí a v pondělí nevydáváš videa? A já jim na to odpovím. Sice je pondělí, ale ve čtvrtek jsem slíbil jednomu z mých fanoušků, že natočím. O můj bože, skoro 990 999, to není možný. To je rekord, to je životní rekord. To se musí zapsat do Guinnessovy knihy. Je to tam! 1 milion! Ne! A právě jsem vás trošku potrolil. Já, že bych měl skoro 1 milion. Já jsem jenom chtěl pomstu. Enderman, co to děláš? Proč ho sem dáváš? On tě zabije. Pod nohy ho bí. Ne, on tě zabije. Bí ho pod nohy. Takže my už to tady máme a už nám hra začala. Takže to byl takový akční začátek. A kdo by ještě neviděl, v čem ta hra spočívá, i když myslím, že už jsem to vysvětloval v druhém dílu, teda v prvním dílu, omlouvám se. Tak je to vlastně o tom, že máte jedno zombie. Takže čau lidi, tady Zaki a vítám vás u dalšího videa. A dnes tu budeme mít druhý díl ze série stavění mého vysněného. Srandu. GNZ Maxi, to si teďka dobře skillíme. OK, tak pro začátek bychom si dali cíl 50. Takže musíme stavět ještě výš, už, počkej, to bychom mohli dát, počkej, to vypadá nadějně, jo, že by, ne. Máme další pokus, ve kterém máme zrovna růžovou, což je naprosto superové a myslím, že se sem hodí písnička jen růžová, to může být, ale abyste si toho taky mohli všimnout. A mě tato hra velice stále a nepřestává bavit a dneska to volit nefejlíme, co jste si mohli všimnout už z samotného názvu videa. Takže